Hezký dobrý večer, vítejte na tiskové konferenci před utkáním Evropské ligy Sparta-Palermo. Vítáme naše italské hosty, doufáme, že se jim v Praze bude líbit. A našimi hosty jsou generální sportovní manažer Sparty pan Josef Chovanec, dobrý večer. Dobrý večer. A kapitán týmu Tomáš Hřebka. Dobrý večer. Poprosíme jako tradičně vaše otázky na nejdříve na generálního sportovního manažera. Petr Halaburda, ČTK. Tak kromě hráčů, který mají karetní trest, tak přidal ještě Lukáš Hejda, který má problémy s kolenem. Bude dneska trénovat a uvidíme, jestli budeme se nastoupit. Jinak bude chybět dlouhodobě zraněný Kušnýr a Mušek. Tak já jsem tam vyjádřil osobní přání, musíme vycházet z reality, která stojí před náma. Stejná realita, jako byla v loňské sezóně, jsme měli velice těžkou skupinu a letos v podstatě se to opakuje, že ty skupiny, kdy další v té evropské lize, představují velkou sílu i ta naše. V podstatě to jsou dva velký favoriti, je Palermo, s kterým hrajeme zítra, a určitě CSKA Moskva. A o tom ani není potřeba moc mluvit. Určitě, pokud budeme kompaktní a pokud budeme v té nejsilnější základní sestavě možný nastoupit, tak určitě se chceme o to porvat, aby jsme zúročili v ty loňské výsledky, které jsme udělali. Ale jsme rozumní a víme, jaký soupeři nás čekají, takže chceme ten sen, který určitě máme, aby jsme se dostali z této skupiny, chceme naplnit a proto chceme i zítra hrát tak, aby jsme měli dobrý vstup do skupiny. Pane Chovanče, zeptám se svého soupeře, už máte určitě nastudovaného, tak čím víc Palermo brzy, Tak Palermo patří mezi nadprůměrné týmy Serie A, dá se říct, že skoro každý rok se hraje o špičku v italské lize, v loňské sezóně skončil pátý, takže ta kvalita tam je bezesporu, jsou schopni nakupovat a nabírat mladý hráče, zhodnotit je a dále posouvat a myslím, že to posouvá i tu jejich hru a ta jejich hra nastupuje v základním rozestavení 4-3-1-2. Je velmi dobře organizované, tomu jsou takticky a technicky vyspělé, takže tam je ta jejich hra, práce s míčem a reagování na daný situace v tom zápase je automatická, mají automatizmy zaběhny, to je většina italských mužstev. Myslím, že i ty zkušenosti s italským mužstvama Sparta má. I sami, když se na ty zápasy díváme, tak v podstatě je to klasická škola italského fotbalu a jsou schopni bránit hlubokým bloku, jsou schopni přecházet do rychlých protiútoků, jsou velice nebezpeční přechodové fázi. A pokud mají dobrý zakončovatele, jakože že vždycky v tom každém tom italském mužstvu je střelecky disponovaný hráč, tak jsou nebezpeční velice. Bych na to navázal ještě, jestli se budete konkrétně zaměřovat na nějaký hráče, který by rozjet, nebo spíš Tak důležitá bude hlavně naše hra, tak určitě tam ta osa týmu, který je brankář Siriju, stoper Bovo, obránce Cassani, Liverani záložník a podrotový hráč Pastore jsou velice nebezpeční, takže tu osu týmu mají jasně danou, ale my musíme naši hru předvádět samozřejmě s respektem týmhletým soupeřům, týmhletým hráčům, ale opět náš může dovést k dobrému výsledku a výkonu, dobrý kolektivní výkon a na ten budeme spoléhat i zítra. Tak to vím samozřejmě, protože jsme se na to připravovali a ty varianty jsme si tam vyzkoušeli, jaký jsou, to není jich moc, ale ty, které jsme měli a které máme k dispozici, jsme si vyzkoušeli a to se rozhodneme zítra. Tak
čtvrtá výzva potom vás bude nastoupit po čase proti Italům, a jestli tady z toho týmu soupeřů, jestli třeba si tam konkrétně někoho vybavujete ještě ze série A. No tak určitě se na to těším nejenom já, ale celý mančel, samozřejmě se na Italii těším. Palermo osobně neznám, protože v té době, kdy jsem tam byl, tak Palermo ligu nehrálo, myslím teda, abych něco nespletl, ale myslím si, že ne. A znám dva hráče, znám Livrányho osobně a Macarona. Si ancora parla un po' italiano? Vero dimenticato tante parole, vero? Otázka byla, jestli ještě Pepe mluví italsky, tak říká, že ještě trochu mluví. Volevo chiedergli se la delusione per l'eliminazione della Champions League è già stata superata e che partita lo Sparta Praga farà domani di aggressione, di attesa, perché non è un momento facile per la squadra con tre squalificati. Rozumím, já se můžu odpovědět česky. Samozřejmě. Samozřejmě. Je to pro nás samozřejmě zklamání, že jsme nepostoupili do Champions League, ale říkám, my to bereme jako kdyby jsme tam byli, protože Palermo je opravdu velmi kvalitní tým a připravujeme se na to tak, aby opravdu ten zápas dopadl dobře pro nás. A říkám znovu, to zklamání tady je, ale musíme to brát tak, jak to je, a uděláme pro to maximum, aby jsme ten zápas vyhráli. Představou pro vás teda ty soupeři náplast za absenci ligy mistrů, když se jenom na soupeři? No, tak já nevím, tak Champions League samozřejmě, tam nevím, jestli náplast, ale tak je to taky Evropa, že jo, ale trošku jiný level, ale samozřejmě, říkám znovu, jsou to kvalitní mužstva. Bereme to, že opravdu jsme v Evropě, hrajeme o důležitý body a hlavně o ty koeficienty, které tady jsou opravdu malý pro český fotbal, takže dá se říct, že ano. Tomáši, vnímáte teda, že všechna ta odpovědnost jakoby za koeficient leží na bedrech Sparty? Svým způsobem dá se to tak říct, že ano, protože jsme jediný manšel, který hrajeme Evropu, takže to vypadá, nebo vychází mi z toho, že asi ano. Jaký je nejtěžší soupeř z této skupiny? Já nevím. Ono, já myslím, že ta skupina, jak říkal trenér, je opravdu je těžká říct, jestli je lepší Palermo nebo CSKA, nebo já nevím. Lozano, nevím, já opravdu nevím. Já jsou to kvalitní mužstva, někdo může říct, že Lozano hraje druhou ligu, že to bude sranda, že to jsou povinný 3-6 bodů, a může být pravdou. Já opravdu nedokážu dneska říct, kdo, který ze soupeřů je těžší. Vy tak si poznáváte v projevu Palerma typický projev italského týmu, jak jste ho známe, jste tam u sebe? Určitě ano, ale říkám znovu, já Palermo jsem viděl párkrát, neměl jsem tu možnost proti tomuhle týmu hrát. Říkám, znám dva hráče, který jsem osobně poznal, hráli v jiných mustech, takže určitě, ale je to klasický italský tým a my víme, jak oni hrajou, a víme, jak se na ně připravit, takže nic mě nějak nepřekvapilo. Máte, Tomáši, na ty dva nějakou negativní vzpomínku, nebo že hráli jiný tým? Já myslím, že mám pozitivní. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl v době, kdy Fiorentina šlapala, hráli jsme dobrý fotbal, Macarone, myslím, hrál ne moc kvalitní mužstvu v té době a byl mladý, takže taky začínal. Já myslím, že je stejně starý jako já, nebo o něco mladší. Takže Liverány taky. Teďka vám opravdu neřeknu, v kterých mužstvech hráli, ale já myslím, že na ně vzpomínky mám dobrý a těším se na ně. Tomáš, jestli se vám ozval třeba někdo z Itálie, jestli tam máte prostě vazby, jakoby, že bych chtěl vědět nějaké vaše postřehy? Nikdo, protože já vím, je to už spousta let a ty lidi, s kterými jsem byl ve spojení, tak už prakticky v tom klubu, teďka mluvím o Fiorentině, o Toskánsku, tak ty lidi už tam nejsou. A možná jsem čekal, že nějaký novinář se ozve, ale z toho kraje, ale nikdo se neozval, takže nemám s kým bych tady tohle konzultoval. Tak
Tomáši, bilance Sparty s italskými kluby v pohárech je velmi špatná, tuším dvě vítězky, asi 18 zápasů, tak vlastně co by se jako mělo stát, aby se to třeba trošku naklonilo, vylepšilo? Co by se mělo stát? Vyhrát, že jo? Co by se mělo stát? Já nevím, jak na tohle odpovědět, no, jako samozřejmě ta... Co vlastně se musí stát, aby Sparta jako italský tým porazil? Co se musí stát? Já nevím, jestli to je otázka pro mě nebo pro trenéra. Všechno musí všechno fungovat, abyste porazil, že jo? Protože jak víte, všichni tak Italové mají kvalitní mužstva, kvalitní hrajou kvalitní fotbal. Prostě musíme udělat víc jak 100%, aby jsme tuhle špatnou bilanci nějak trošku začali vylepšovat, no. Asi tak, no.